Marně, hrabě a blesky, kde pak ty děti jsou. S takovou dneska jste udělal. Mámo, nejsi. Tak to hodí? Nehodí, ale za asi bude. Když jsou děti, že se mluví do lesa nikde nikdo. Kdyby se tam nepůjdou, jen si vám všem dovolí pořád svačinu. Pořád svačinu, to musí trvat tak dlouho. Vezmu chleba a udělám šmik, vezmu si udělám šmik a svačina je hotová. Já mám dám šmik, kde máte svačinu. Tady mám pro děti malinký rozbírat borůvky. Maminko, půjdeme sbírat melouny. Zeptej se maminky na takového, že pěkně si ty blíček vezmu. Tak maminko, mě se tak hezky a my jdeme do lesa, rád dva. Hej, se mě ztratil. Já jsem se nestratil, Mařenko, já jsem se právě našel. Jeníčku, ty ukážeš si úplně. No úplně to byla šíchta. Ukáž. Ty tam myslení, já ti dám vodný balíček, já ti dám všechno. Ty tady jsou ani ty borky, které se nazbírala já. Byly moc dobré, Mařenko, jenom takové sladké. On je sněl, jen počkej, já ti dám do nosu. Já ti dám všechno. Já už nemůžu, já už ani nevím. Já už taky nevím. Jeníčku, Ano. je tatínek daleko? Ne, tatínek je tamhle. Ne, tamhle. Tatínek je tímhle směrem. Tatík, dej si. Tatínek se nás nedělal, co ho budeme dělat? Já strach, že uvidí nějaké strašidlo. Neboj se, Mařenko, když si dáš klidník na hlavu, tak tě určitě nikdo nejde. A když tě uvidí, tak se dělekne a uteče. Jeníčku, ty si nějak že já jsem se ale vůbec nevím, jenom jsem zvědavá, nejde cestu domů. Neboj, já si poradím. Sleduj. Podívej, tamhle je světýlko. Kde? No přece tamhle. Já nic nevidím. Mařenko, až se vrátíme domů, tak tě pošlu k očnímu. Já nevím, že mám očí výhled. Dobrý postřeh, sestřičko, jdeme. Převodovka je dobrá, jo. Tady se koukám, palivo je taky dost. Starter funguje, tak proč nefunguješ ty? Fárika by mi šmádra, aby já babička nemohla, aby teď kvůli tobě chodila pěšky. Vidíš? To máš za to. Kdyby si nestál kolo, no, tak s tebou nebudu zaměřit. Když košťák to nefunguje, to mě vždycky nebaví. Chodit pěšky, to je hrůza, to mě vždycky unaví. Já už na to nevykočku. Jeníčku, podívej, nějaká chaloupka. Chaloupka. Spíš mi to připadá jako nějaká nepovedená kluna. Podívej, tady je to nakřivo, tady se rozpadá zeď. A hele, tady se po zemi válí kus střechy. Ten došek voní. Ukáž. Jak ho cítila tady, když Vidíte, ani mi nedá ochutnat. Ale já si poradím, já vylezu na střechu a určitě ještě nějaký bedník najdu. Ale já jen na tu střechu vylezu. A tady bych mohl. Je bedníková střecha. Bedníková střecha, ukáž, jak chci taky vidět. A když si holkáky nahoru nevylezej. Náhodou vylezu, aby si viděl. Samý bedník. To je ale divné, jako by mi někdo nosil po střeše a oblukoval můj sladký berníček. Hej, tam nahoře, kdo mi to loupe berníček? To nic, to je neníček. Jaký jeníček? Nebyl žádný jeníček, ale to byl jenom větříček. Aha, větříček. To je dobře, aspoň můžu klidně odpočívat. Si nějaký hlavoček musel. Opa, když si nám mohla prozradit. Jen tebe, jeníčku. Ach jo. Fárika, by mi šmádra, tady se prostě nedá spát. Kdo mi to zase loupe berníček? To je pořád jenom větříček. Aha, větříček. No to je dobře, to je moc dobře. Aspoň můžu pořád klidně odpočívat. Já ti dám větříček. Vítr přece nemluví. Fárika, by mi šmádra, já se nachytat nenechám. Jdu si lehnout. Tuhle jdu na průzkum.
bavit si na návštěvu a tebe tady nechám. Jen pojď, holčičko, tamhle tudy. A co ty, chlapečku? Půjdeš k babce taky na návštěvu? Když si nebála matenka, tak se nebojím ani já. Podívejte, už jdu. Tak tamhle. To mám radost, velkou radost. Velkou radost toho mám, na dětech si pochutnám, až přiberou trochu více, podusíme na paprice. Pomoučíme moukou lehce, ať chutnají hodně křehce, ať chutnají ještě více, přidám vývar z borovice. To bude zase pro jednou dobrota. Ale nebudu čas přece ztrácet, bylo by s tím hodně práce. Tak si říkám, že stačí upéct pěkně na pekáči. Já už taky nemůžu. Ty dnešní děti jsou nějaké divné. Místo toho, aby perink, sladkosti a jestli tloustly, pořád se mě ptají po nějaké zelení a vitamine. No co to je? Jeníčku, chlapečku můj sladký, ukaž mi tvůj prstíček. Já nejsem žádný sladký chlapeček. Tak dobrá, Jeníčku, chlapečku můj zeleninový, vitaminový, ukaž mi tvůj prstíček, prosím. Fuj, schovej tu kárátku, ještě mi s tím propíchneš ruku. Tak dlouho ty děti krmím, ale one jsou pořád jako vyžota. A už čekat ale nebudu, já už mám na ně chuť. Ohýnek mi tady krásně hoří, to jsem ho pěkně rozpálila. Mám radost. No, teď přijdeme dělat večeři. Už se mi zbíhají sliny. Běžte ven. Jde klopu. Co s námi chcete dělat? Nic se nebojí, chlapečku. Já si vás jenom upeču a sním. Tak, teď tady chvíli počkejte. Já jsem tady pro nějaké koření. Jeníčku, co budeme dělat? Musíme rychle něco vymyslet. Koukejte, dětičky, co mám. To je lopata, má? A to je lopata na vás, Holenkové. Na té vás pěkně šoupnu do pece. Víte, já tu šlopatu používám místo pekáče. Tak, tady chvíli počkejte. Mařenko, mám nápad, ale musíš je to dělat. Nekašel.